Dobrý den. Digitální technologie a kyberprostor obecně se staly důležitou součástí našich životů. I současná situace, která nám mimo jiné neumožnila setkat se dnes tváří v tvář, ukazuje na nespochybnitelnou roli digitálních technologií v životě moderního člověka. Děčíme jim za to, že nás udržují ve spojení s těmi, které máme rádi, a na druhou stranu navrací do společenského života ty, jimž okolnosti neumožňují účastnit se ho fyzicky. Jsou branou k nevyčerpatelným zdrojům informací a díky tomu také skvělým nástrojem pro práci, studium i pro zábavu a vůbec pro rozvoj naší společnosti. V době, kdy mají technologie stále více prostoru v našem životě, je však důležité myslet také na jejich bezpečnost. Všechny generace už technologie provázejí na každém kroku a bude tomu tak i do budoucna. Je třeba s ním počítat a je třeba se na to připravit. A není to snadný úkol, protože technologie se vyvíjí neuvěřitelným tempem a někdy můžeme mít i pocit, který nejlépe vystihuje ve své knize jeden anglický autor, že musíme běžet ze všech sil, abychom alespoň setrvali na jednom místě. Naštěstí na tento běh nejsme sami, je tady spousta subjektů, které nám v tom jsou ochotni pomáhat a já jsem rád a jsem moc hrdý na to, že i oddělení vzdělávání Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost nabízí pomocnou ruku všem, kteří podporují myšlenku vzdělávání v oblasti kybernetické bezpečnosti. Bezpečnější kyberprostor je totiž cílem, který nás všechny spojuje. Dovolte mi tímto předat slovo moderátorům Petře Sobkové a Davidu Kudrnovi, kteří vás provedou rozhovory se zajímavými hosty a seznámí s aktivitami, které na poli vzdělávání nabízí náš úřad. Využijte prosím následující chvíle k sebevzdělávání, nechte se inspirovat a objevujte nové věci. Děkuji vám za pozornost.